Dobrý den, všechny vás zdravíme. Skončila Giro, skončila Tour, tento týden skončilo i mistrovství světa, určitě jste si ho užili, krásná podívaná. A my, abyste na to nezapomněli, tak přicházíme hrozně pyšní a hrdí. Přicházíme s tímhletím kolem a chtěli bychom vám ho představit, protože to je kolo na oslavu italské cyklistiky Giro d'Italia a samozřejmě tohoto nádherného brandu Colnaga. Jedná se o opravdový klenot, který je i v názvu toho kola, takže Colnago Gioello, aby jsme si to nepletli se žlutou, což já jsem to teďka dělal. Takže klenot Gioello a je to opravdu ve všech ohledech výjimečný kolo. Tak co asi nejvíc zaujme vás, že to, co tady vidíte, ten design, možná vám ukážeme detail, je opravdu plátkový zlato. Kolo je opravdu pozlacený. Technologie, která se přikládá zlato, štětcem se uhladí, pak se přelakuje, takže opravdu všechny komponenty, které na kole vidíte, jsou z plátkového zlata. Kolo je v edici 50 kusů a první kolo číslo 1 bylo vydrženo v Sotheby's za 3 miliony českých korun. Myslím, že se to podařilo někde ve Švýcarsku. Takže jednička už má svého majitele. U té jedničky byla zajímavost, že poklička vlastně hlavového složení byla ze zlata a doprostřed místo trojlístků byl vložený diamant, který měl 2,3 karátu. Takže opravdu ten název, to Gioello, dostalo svýmu názvu a kolo bylo vydrženo s diamantem. Tak, aby se zvýraznilo vlastně, proč Giro d'Italia, tak tady máme očíslovanou vlastně edici, logo krásně toho poháru, který je vlastně trofeo senza fine, to znamená trofej bez konce nebo nekonečná trofej pro šampiona Giro d'Italia, kterou máme možnost vidět i tady vlastně v provedení košíku na láhev, která je samozřejmě pozlacená, je to ta nekonečná spirála, je to vlastně košík na láhev tištěný na 3D tiskárně, pozlacený a každý další ten vítěz Gira se bude přidávat a ta trofej nemá konce. Vlastně v reálu v životní velikosti je to trofej ze 24 karátového zlata, která nebo je pozlacená 24 karátovým zlatem, má 10 kg, měří asi 54 cm v tuhletu chvíli, takže jak se bude rozrůstat, tak bude narůstat a narůstat. Takže to je ta trofeo senza fine. Kolo je samozřejmě v top vybavení, to znamená, tak jak můžete vidět, to asi si tohle kolo určitě zaslouží. Detaily, jako ten košík samozřejmě je označený, monogram toho Colnaga, to znamená logo, pozlacená i osa zadní. Zajímavost tady můžete vidět je na 3D tiskárně tištěný 3 titanový kladky, takže vlastně karbonový držák, ta klec a titanový ty kolečka, ty kladky jsou z titanu, z 3D tiskárny, taky provedený ve zlaté barvě. Pak samozřejmě tady zepředu zlatý trojlístek nemůže chybět. U Italů asi opravdu nemůžeme pochybovat o designu. Můžeme určitě kritizovat hrozně věcí, ale musíme chválit design. To je to, v čem Italové určitě vynikají. Na tom se myslím všichni shodneme. Jsou tady i moc hezký Carbon TI kotouče, který mají vlastně karbonový unašeč a ta brzdná plocha je kovová. Taky hezký detail, který nám hraje s tím kolem. No a ke kolu jsou zajímavý detaily, jako je přepravní vah, který je hrozně hezky udělaný, možná vám ho ukážu z druhé strany, samozřejmě nápis ve zlatě, ale co mě se osobně hrozně líbí a závidím majitelům, kteří už na kolo čekají u nás v České republice, je vlastně takhle krásně zvýrazněno. Pro zajímavost, to vás určitě bude zajímat.
pro nás, jako pro vlastně dlouho butik, který se zabírá jednou značkou a vlastně byli jsme dlouhou dobu butik, který vlastně nabízí jenom Colnago a jenom silniční kola, což bylo naprosto ojedinělé na celém světě. Myslím, že tohleto si v Colnagu hodně vážej a proto se nám podařilo ze všech 50 kusů tady toho skvostu, který byl vyprodaný v minutě, tak nám se podařilo udělat 2 zákazníky v České republice šťastnými. Takže kola byly okamžitě pryč, přesně jsme věděli, kdo si to kolo zaslouží a kdo už si samozřejmě tou historií s Colnagem to kolo opravdu, který na něj počká. Takže 2 kusy máme u nás v Čechách, což považujeme za teda opravdu poctu, protože i jeden kus do Čech by byl úspěch. Tak to je jenom prostě pro to, kolik těch kusů se nám podařilo dostat. K vaku ještě je hrozně hezká věc, to vám tady možná taky ukážu. Taky výjimečná záležitost, je k tomu takhle karta, kde vlastně jsou podepsáni všichni, kdo se podíleli na výrobě toho kola. Každý, kdo na tom kole něco udělal, to byli mechanici, designéři, ti, co kolo pozlacovali v dílně a tak jsou tady podepsáni, to znamená, takhle je karta. Samozřejmě s NFT GTGem, který pak zaručuje originalitu a původ kola a veškerou pak historii v případě, kdyby kolo cestovalo právě jako artefakt třeba do dražeb a tak vlastně tímto je zaručený vlastně spojitost tady s tagem na rámu, který zaručuje originalitu a původ toho kola a to vlastně, co se s tím kolem dělo. Je to nezávislá autorita, nedá se do toho zasahovat, pouze majitel kola může vpisovat údaje, takže právě to přišlo z luxusního segmentu, kde se sledoval třeba právě původ zlata tak, aby to bylo zlato vytěžené a nebylo to třeba z nějakého černého trhu, takže tímto se opravdu Colnago zařazuje mezi top návrhářský brandy, mezi ty top značky, které si můžou dovolit vydražit svoje kolo Sotheby's a doufáme, že si to užijete stejně s náma, protože my jsme opravdu strašně poctění, že jsme tohleto kolo mohli do České republiky přivést a nabídnout našim zákazníkům. Tak děkujem a užijte si zbytek léta a příště vám doufám ukážeme další skvosty, které nás čekají.